Tak já jsem sem přišla především podpořit Martina Potůčka, který kandiduje do Senátu, kandiduje za ČSSD, za stranu Zelených a dokonce snad za KDU-ČSL, je nestraník a především je to velice chytrý, charakterní člověk, který se opravdu tematice veřejného zdravotnictví a sociální politiky věnoval. Nemá na sobě žádný stranický kabát, to je také důležité a já se domnívám, že není vhodné, abychom my občané nadávali pořád na politiky a tím vlastně každého, kdo jde do politiky, degradovali, jako kdyby tam šel z důvodu nějaké vychytralosti. Domnívám se, že profesor Martin Potůček by měl být v Senátu a bohužel bydlím v Praze 1, takže ho nemohu volit, ale jinak ho plně podporuji. To, co zde říkal Martin Potůček o postavení žen, to bylo druhé téma. Já jsem zakladatelka Gender Studies, knihovny, máme Gorazdova 21, to už je nepodstatné. A vím, jak se tady rozmohlo, zaplať pánbu za to, že se to rozmohlo, tedy mnoho občanských organizací žen. A tyto NGO, Non-Governmental Organization, já vím, že to zrovna není populární slovo, alespoň na našem hradě, že se z NGOismu dělává legrace, aspoň od některých našich politiků. A já to považuji za opravdu kořeny trávy, kořeny tedy demokracie. V tomto směru se neobracím jenom na vládu, natož pak na politickou stranu, ať je to ta nebo ona, ale domnívám se, že to musí být ženy samotné, které se začnou více aktivizovat, starat se o své okolí a hlavně, že my ženy klademe bariéry sami sobě. To, co se nazývá v odborné literatuře skleněný strop, to se projevuje i v našem jednání. Ženy si troufnou být i starostkami, tak já vždycky se domnívám a říkám, že je to jakási rozšířená zahrádka a jakmile by měly jít do profesí nebo tedy do postavení, kde tedy by byly právě ty reflektory televize a rozhlas a podobná média, tak se sami, velice často sami, dobrovolně stáhnou a nechají se tedy předběhnout. Domnívám se, že proto zde se nejedná jenom o politiku. To, co zde říkal Martin Potůček, je výborné, plně s tím souhlasím, mohla bych to doplnit o další data, ale nebudu to tak dělat, jenom zdůrazním. Povzbuzujme my ženy další občanské organizace, tedy různé aktivity, které děláme my a nesnažme se jenom vést tedy na tom, co tedy se v té politice děje a snažme se my ženy do té politiky vstoupit a když do ní nevstoupíme sami, tak aspoň podporovat ty lidi, které považujeme za slušné, solidní a lidi, kteří jsou především charakterově tak stabilní, že mám jistotu, že neodhlasují žádný zákon ani nebudou ho s ním souhlasit v Senátu, když to bude proti jejich přesvědčení. Podmínkou je, aby ten člověk měl nějaké svoje přesvědčení. Sociální, politické a prostě byl to solidní člověk. Takže já tady přišla podpořit Martina Potůčka. Myslím, že na něho se to, co jsem zde řekla, jako charakteristiku solidního politika plně vztahuje. A že se stavím za ženské, to je samozřejmé.